Sestry a bratři, všechny vás zdravím na začátku postní doby. Asi jste zaznamenali, že jsme vám ve farnosti připravili mnoho pomůcek, jak dobře prožít postní dobu. Já bych rád ukázal na jednu knihu, dokonce bych řekl knih, na Bibli, která nám může být dobrým průvodcem postní dobu. Častokrát totiž na začátku postu hledáme, co budeme jíst, anebo nebudeme, na co se budeme a nebudeme dívat. Ale myslím si, že ještě důležitější, než to, co ze svého života odstraníme, je, čím budeme svou duši a své srdce krmit. Bible je Boží slovo. A myslím si, že je důležité dát mu právě v těch 40 dnech prostor, aby měnilo náš život. A jako pomůcka k pravidelnému čtení písma nám pomůžou dvě publikace. Název je Spam a má buď červenou anebo zelenou barvu. Rozdíl mezi oběma je v tloušťce. Jeden deník Spam je na 40 dní a druhý zelený na 90 dní. Dovolte udělat takový malý úvod, jak se Spamem pracovat. Jde vlastně o pomůcku, která nám nějak zefektivní čtení písma svatého a pomůže přenést Boží slovo do života. Název je vlastně zkratkou začátečním písmenem slov S jako slovo, P jako porovnání, A jako aplikace a M jako modlitba. Když otevřeme Spam, tak vždycky na dvojstránce najdeme takové čtyři úseky, kterými bychom měli při rozjímání projít. To znamená, základem pro četbu písma svatého je rozhodnout se číst, rozhodnout se naslouchání Božímu slovu a potom použít tento deník jako takový záchytný bod pro myšlenky, které přijdou a můžeme říct, které jsou inspirovány Pánem. Vaším úkolem denodenně je určit si čas a místo, kde budu rozjímat. Potom si vzít text písma svatého, tady doporučuji Evangelia na každý den. Najdete je buď v katolickém týdeníku a nebo v různých aplikacích. Jsou to zkrátka liturgická čtení, která jsou seřazena tak, aby nás doprovázela. Odkaz si napíšete pro právě do deníku a dáte nějaký název třeba té kapitole, kterou budete zrovna rozjímat. Pozorování, tam si uděláte poznámky z toho, co vás oslovilo. Jak Bůh vaší duši promlouval. Dělení aplikace si dáte poznámku, jak byste chtěli, aby toto slovo se vtělilo do každodenního života, do toho, čem žijete, čím jste obklopeni. A závěrečná chvíle setkání nad Božím slovem se týká modlitby. To si opět můžete napsat do deníku. Pokud vás z tohoto rozjímání něco opravdu silně osloví a budete chtít udělat nějaké rozhodnutí, tak na začátku deníku máte takovou tabulku, kde můžete napsat datum a své rozhodnutí. Po případě i to, kdy se vám podařilo to rozhodnutí, tento úkol naplnit. Přeju vám požehnaný čas postní a ať Boží slovo má sílu proměnit váš život. Ať se vám daří, s Pánem Bohem.